No, ze tváři. Dneska nenašla jsem vám vůbec co. Pojď. Aby za maminkou. Ty jsi skautka, čověče. Z kterého si oddílu, mi řekni ještě. Kajínka ne, ne na polínkách, to je studené. To je z oddílu Kajínek. Pojď nahoru. Že jsi z oddílu Kajínek. Haló. Kaj. Máš ovečku? Jo. No. Máš tu štěrku, čověče. Karuško. Karuško. Kde je tata? Karun. Tatínek. Kajo. Provázky. Tatínek, podívej, Karuša.